Servus a vítejte. Minulá epizoda mi otevřela oči. Když někdo chce pomoct, pomůžu. Prokážu své dobré srdce, udělám dobrý skutek a pomůžu. Jenže z toho, kdo chce pomoct, se může vyklubat pěkný zmrt a nakonec vás bude chtít zabít. Takže pokaždý, když budete někomu pomáhat na jeho žádost, je potřeba dodat a doplnit jednu otázku. A to, nebudeš mě pak chtít zabít, ty parchante? Kurva, ztratil jsem nit. No, nevadí, prostě pokračujem. Takže tady se podívám. Tady máme... Tohle je nějaký... Ne, to ale není to, co hledám. Tohle hledám. Tohle hledám, hedvoubnou pokrývku hlavy a já mám zase, jo, přesně tak. Takže, jsme v novém... Doprčit. Jsme v novém území, nebo na novém území, což by mohlo být hodně zajímavý. Já samozřejmě řekl jsem si... Počkat, tady to je léčitelka. Moment. Řekl jsem si... Tak, tady máme obchodní... Jasný, jdeme za obchodníkem. Hej, kámo! Řekl jsem sice možná v minulý epizodě... Počkat, co seš? Yes, já jsem customer. For a minute I thought the damn Freeman had fancied to rob me. Welcome. I offer some alchemical items if you are interested. Se koukneme, jenže... Lupení to, co hledám. Tak, poškození, izolace... Nechci, díky. Počkat, ty nejseš ale... Jo, ty seš obchodník. Do pytle. Počkat. Jo, ještě tady nahoru. Ještě tady nahoru. Kámo. Good day, traveler. Děkuji. You should speak with Askel if you're here to shop. He won't even let me keep the books anymore after my last mistake. I want to help him, but he won't let me near his ledgers. Well, if you can undo my mistake, perhaps Askel will let me help him again. I sent out several invoices the other day, but I made a slight arithmetic error that might cost us dearly. None of the customers seem to have noticed yet. Can you recollect those invoices discreetly? Oh, samozřejmě. Oh, thank you. There's 5 invoices in total. 4 went to the townsfolk. The last was to go to the Warswan Fortress, Helmgard, with a traveling merchant. When you have them all, bring them back to me. Oh, and don't mention this to Askel. Okay. 4 of them were given out to the townsfolk. The last was to be sent to Helmgard Keep, the Warswan base. So I gave it to a merchant traveling that way. Díky. Nice talking to you. Jo, díky. Tak, ale já, no, tak to jsem zrovna úplně nechtěl. Diskrétně získat... Čekat, co pak máme tady? Alchymistický stůl, no, zatím to necháme bejt. Prostě vypadneme odsuď. Jdeme do vedlejšího domečku. Počkat, tady to vypadá na nějaký Irenův dům. Tamhle, ještě to prčit, nepotřebuju. Jo, tady bude určitě něco lepšího, tady bude určitě i nejlepší. Good day. Ahoj. Whether it's soul of the traveler is at your service. In a while since I saw someone coming through 8. Vymutí droh, kam? Ne, tak to nechci. Come again. Díky, jo, přijdu znova. Tak, co tady máme? Co je tohle? Počkat, ne, to není. Počkat, proč mám tady... Kruci, je tady nějaký. Ty vás to poseru. Co seš ty? Jo, ty seš nějaký bard? Ha. Ty tady nic. Finally, someone who doesn't look like they'd keel over in a gentle breeze. The name's Kellis Sen, and no, I'm not from around Aten. Looking to kill a little time? I have a cup and some dice. Care to toss for some coin? Or perhaps I could read your cards. OK, tak si zahrajem. Jasný, proč ne, vole. Počk...
No, to až potom. Very well. Let's each bet a small purse of coin to keep things interesting. There's two games we can play. High roll, whoever rolls higher wins, or range roll. Guess a range of numbers for you to roll in. Which will it be? Nejvyšší hod? Hod rozsahu. Počkat, co to je ten hod rozsahu? Hádá se rozsah čísel, které hodíš. Nejvyšší hod dáme. All right, let's toss the dice. Well, I guess I didn't win after all. Care to dice again? Jasný. Aha, tak zkusíme tohle. Very well. What numbers do you think you're going to roll within? Kolika kostkama házím? Já jsem měl 11. Tady 7 a 9. Well, let's see what the dice show. Kurci! Well, look at that. Guess I won out. Care to play again? Už ne. Well, if you change your mind, I'll be here. Another time, maybe. Ne, another time. Ne, ty, vykladači osudu. Tak, uvolnění osudu ti za peníze dovolí resetovat tvoje současné schopnosti. Ne, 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 to nechci. Another time, maybe. OK, tak maybe another time. Díky. Tak, podíváme se nahoru. Tady určitě... What's this? Kdo seš ty? Stranger to Aten? I'm the law in this town. Keep the peace and you are welcome to stay. If not, then you had best leave. If you need to trade, visit Banron, our smithy, and Askel deals in alchemy. And there's a general dealer staying at the inn. Banarunu. Nějakýho ban... Keep the peace. Tak, já potřebuji ale nějakýho... Jo, tady seš. Ne, to nejseš ty. Kruci. Ty ve Banur. Nebo Bauru. Barum. Hledat kořist, jo. Neviděl mě nikdo? Doufám, že ne. Dobrý, tady to není krádež, to je pomoc. To je na pomoc. Tak, tady teda, hledat kořist, nechci, tady, já nebudu hrát za zloděje, Barume. To není seš ty. Ty kde najdu toho Baruma, ty vole? Ty nejseš, ty seš nějaký Kelis, vole. Počkat. Počkat, já jsem asi... Uhni, kámo. Sakra. Otevřená truhla, to prdele. To by mohl poznat. No, naštěstí nic nepoznal, takže to asi nebude žádná velká hlava. Tak, vypadne moc, už zkusíme teda najít nějakýho Baruma. Tak, počkat, kde pak máme ještě... Tady máme kovářskou výheň. Tak jdeme sem. Jasný, kováři, potřebuji prodat pár věcí. Možná nakoupit, kámo. Welcome to the smithy. Welcome to the clanging hammer. Don't see many new faces in Aten these days. My forge is open. Hej, ale... They have been lingering around the wolds. Be cautious on the roads out there. Those freemen like to sneak up on wanderers. Hej, jak si s tebou mám? Forge is yours whenever you need. Ale já chci prodat něco. To ale vole, rozebrání předmětů. OK, takže pukléř. Obytá zbroj, ne. Dáme tenhle ocelový meč. Jasný. Jo, jasný, proč ne. Žezlo, plátěné boty. Jo, vezmem. Štít, ocelový štít taky beru. Válečníkův talisman. Ale jo, berem. Nabitá hůl, kvalitní žezlo. Žezlo můžeme taky vy... Počkat, já jsem to chtěl... Ne, nechtěl. Boty. Boty berem, jasný. Ta hůl, žezlo, hrubé roucho. Roucho, beru. Tak, nemilosrdný luk, učencovo roucho. Nátepníky berem, jasný. Tak, hůl. A, počkat, studentský. A jedno obmotávku, jasný. Nabitou hůl, žhavou hůl. No, zatím to necháme takhle. Zatím to... Počkat! Ale koukneme se teda, co máme. Co máme tady. Takže zbraň 46, hůl 19 a nebo meč na 24. Tady už tady nemám dílec. Tak, tady nemůžu. Za zbraně teda nic.
Tak, rukavičky 10 a nebo 19 na stehna. Tak to mi je hovnu. Tak, mák. Ty kráso, 20 rukavice. Kolik mám? Ne, nebo boty 11, roucha. Káp je 40, talisman 22. To je slušný. No ale, já potřebuji mluvit s tebou, kámo. Počkat, co je tady? Co to tady? Co? Zrušit. To bude určitě, ale... Tam bude určitě... Počkat. No tak, pojď. Měl se uvidí, ne? 40%, ty vole, to je prdeli. Hej, počkat, ne. Hej, kámo, potřebuji s tebou mluvit. Or looking to use the forge on your own? Either way, shop's open. Ale já chci... Forge is yours, whenever you need. Dobrý, díky. Tak to ani hovno. Kámo, potřeboval bych, abys mi šel do sklepa pro jednu takovou formalitku. Ty vole, takže já nemůžu... Počkat, mám pořád 80, dobrý, nevadí. Kámo, potřebuju... Prdele. On mě bude chtít zabít, ale... Já to budu muset risknout, kámo. Back for more smithy work? Or looking to use the forge on your own? Before Talarain fell to ruin, it was Aten's fields and villagers that stocked and supplied the various citadels there. But the war hit us hard. Bandits plagued the roads. Even Rond Farm has burned to soot. Forge is yours, whenever you need. Díky. Čekáte. Tak to je prdeli. Tohle to nemůžu vzít, ale to nemůžu prostě vzít. To prostě nevezmu. Já to prostě nevezmu. Dáme tam ten... Čekat, co je tohleto. Jo, to je na 18. To ne, to prodáme. To prodáme, na to kašlu. Já potřebuju, ale... Ty vole, já to vezmu. Ty tam pracuje, ty vole! Hmm. 81 už. Musíme. 31. Tebe pořád to není úplně ono. 6%. Díky. Tohle bude super, tyhle, tohle bude fakt super. Já musím tady ještě, jo, pravda, já se musím, ne, tohle bylo už před, prčic, hej, kámo. Počkat, cože, 0%, Jack Murray, porovna, to můžu ještě se podívat, jako jenom. 50, nechci, díky. Tak, paráda. Jako, tohle není, jak jsem řekl, krádež to není, za prvý, krádež to není, pokud vás chytnou, teda pokud vás nechytnou, nebo krádež to je, pokud vás chytnou, teda samozřejmě... Strange is strange come to Aten. Few come by these roads nowadays. A hard gaze falls on Aten. Many are the burdens and few are the reliefs. Someone must go to Aten Circle. Someone must call the Aerithel. I guess that someone is me, right? Hádám, že ten někdo budu já. A circle of the windstones nearby. When the voices from its stones sing a certain melody, the Aerithel will come and end our tribulations. Each stone is a voice in the song. When all have sung in their part, the Aerithel will appear. But if not,
dark things for these dark times will show instead. The stones. I am unworthy. I do not think they will sing to me. You must go. It must be you. Make the stones sing their song. Jak víš, že... You will? Aiden Circle is to the south of town. Each stone carries a note of the song. In the right order, they form the song as it was to be sung. But they will not suffer a cacophony. No. If the songs you play will not call the Aerithel, it will call darker things for these dark times. Everyone knows the song. It starts on the highest note and descends down the scale. Wait a moment. Perhaps it was start at the lowest note and descend up. Well, something like that anyway. Díky! Flutter away. OK. Co pak máme tady? Hej. OK. Tak, počkat. Já mám teda 3 z 5. Tady se určitě ještě podívám. Za tímhletím... Jo, počkat, já mám 4, ne 3 z 5, 4, pojď sem. Kámo. Hail, Wanderer. Would you spare a moment? I have a favor to ask you. In appearances, perhaps. I'm just an alpha that needs your help. I have a few belongings to sell, and unfortunately, I've done little to endear myself to Aiden's folk. Will you sell them in my stead? The arrangement is simple. I give you an item, and you sell it. I take a cut, you keep the profit. And will repeat until I have nothing to sell. Understand? Jo. I thought you had the look of a trader about you. I have several items for you to sell. If you prefer, you could just buy them all now from me and sell them later. You will? I did not think that I would be as lucky as that. These are my personal effects. You should be able to sell them around town for more than what I charged you. Thank you for your coin, stranger. I will use it to buy passage to Melsenshire, to the war front. Now, I must go. Pytlík stříbra, nějaký šátek, díky. Pozůstatky jednoho muže. Co? Počkat, cože? Jaký? Hej, moment. Počkat, moment, co jsem to udělal? Počkat, za prvý jsem teďko splnil pozůstatky jednoho muže. Prodej předměty. Jo, aha, takže já si je nemůžu nechat. Počkat, teďko jsem úkol dokončen. Koupil jsem na nás předměty, tak tě mohu... Jasný, OK. Tak, ale... Takže když jsme teda tady, já se teda podívám rovnou na to nový, co mám. Rafata, no tak to jde to do háje. Příslušenství prstýnek tady mám. Porovnat. Jemný prsten zašlý věkem. Zdá se, že je na něm něco vyryté. Ale nelze to přečíst. To je ten prsten. Hej, počkej! Here to see old Nell, have you? It's the town you want, not Nell's company. They've shops there and folks for trade. I see you have a ring, tarnished green and old as Nell has grown. Bought it off old Ratty, did you? The poor drunk dear. I have the coin you seek, from a dowry never taken, for a bride never wed. Flutter away. Díky. Tak, kde pak je další? Ten bude asi tady, že jo? Rovnou, když už jsme tady, hej kámo. Welcome to the smithy. Ale... Back for more smithy work? Or looking to use the forge on your own? Either way, shop's open. Mám pro tebe práci. This is Ratifers, isn't it? I recognize the work. My father did it. They're pretty tarnished, and I don't really have the time to work them now. But I'll take them off your hands. Here you go. Co? Forge is yours whenever you need. 75. Ty vole, moment. Hej kámo.
Stůj! Damn freemen are getting closer to the village every season. You should see the jobs I posted about thinning their numbers. Hmm? I'll take a look at what you've got. Hmm. They're certainly weathered, but there's something about these daggers. I'll part with a few coins for them. Here you are. 300. OK, dejme tomu 1000. Dejme tomu... Jo, tady máme nějakou vyhlášku. Novina, tak. Navíje se několik ošuntělých lístečků. Většina z nich je na čtení příliš vyblivná, ale dva z nich vypadají nově. Odměna za bandity, jasný. Vzít. Počkat, co jsem to vzal? A vůdce banditů. Přestože byly cesty v okolí. A vzít. Jasný. Tak, jdem. Prodáme teda poslední. No tak, jo, tady. To ne. Zatím si... If you're heading east to the ruins of Talarain, or heading to the warfront, I suggest you stock up here. Okay. I'm an alchemist, not a dealer in petty baubles and refuse. Wait a moment. That kerchief. It's woven of Canorock gossamer. Perfect for a solvent cloth. I spoke too soon. Here is coin for the object. I shall buy it at once. OK, 180, jo, tak pár zlatáčků navíc, tyhle, to je super. Tak, chod, jenže tady to se mi úplně nechce prodávat, když mám... Počkat, omrzlý. Ty vole, proč nemám tady tu na sobě? To je to kladivo, že jo? Nejspíš, no to je jedno. Ale tady to bych spíš chtěl prodat... No, to je jedno. Nebudu to prodávat alchymistovi, takže... Počká, to jsem nechtěl, já jsem chtěl, co? Jo, dobrý. Tak, jdeme ven. Jdeme ven, nejdřív teda musíme najít dveře, což je důležitý, aby jsme šli ven. Samozřejmě to důležitý i proto, aby jsme mohli dovnitř, ale teďkonc... Počkat, moment. Já se musím zase podívat na nějaký ten úkol, který bych mohl. Takže buď velký generál, co jsem teda jel, anebo tady teďko máme... Získej nárameníky. Ne... Tady, zabij Kastora nějakýho, nalezené účty. Jo, dojedeme tohle a pak pojedeme na RT denní roh požehnání. Tak, kde pak to je? Jedino... Tak jdeme do kruhu. To je blíž. Nebo poklady. Jdeme sem teda. OK, co pak tady máme za otazníček? Dobrý. Nevadí. Teďko teda zkusíme projít tohleto, tenhle ten, pro tuhletu oblast. Tak, já se podívám. Aha, já jsem šel na druhou stranu, pardon. Čeká, tady někde by to mělo. Bude určitě někde dole. Na to kašlu. Nezájem. Jdeme. Jo, to je zase nějaká jiná oblast ještě, jo. Do prčic! Cože? Aktivované kameny. Jak je mám aktivovat? Jak mám aktivovat kámen? Do prčic! Kurci! Hej, medvěde, nech mě medvěde. Do prdele, říkám, nech mě medvěde. Ty vole! Hele, víš co, medvídku? Možná zabít tě elektrickým proudem bude... Počkat, takže... Moment, já tady ale vůbec nic nevidím, ty vole. Kurva drát, fix to prděle, ty vám musím někam... Hej, co to bylo? Co to sakra bylo? Jo, já musím takhle. Tak, tady... Jdeme, odsuď. Ne, tyhle, tenhle se zdá vyšší. Tenhle se zdá nejnižší, tak. Aha, takže já jsem je aktivoval všechny, no tak to bude prdel, ty vole, to bude fakt sranda, ty vole. Co to? Niškarulovec, cože? Ty vole, teď jsem uskakoval, ty kreténe! Tak to je super, ty vole, tak to je fakt super, vole. Takže já tady budu jako kot, vole, lítat tam a zpátky nahoru dolů, ty vole, moment. A hlavně tady to mi úplně... Čeká, co pak to je?
Co pak? Tady to mi úplně nepřidává na... Do prdele. Ty vole, já vůbec tady... Ha! A zkusíme to, zkusíme tohle. Jedna... Dva... Tři... Čtyři... A pět. Super, děkuju. Tak to prostě nedám, vole. To prostě nedám. Tak, OK. A, vlastně, jo, super. Ten dolárek se hodí. Od nejvyššího k nejnižší. Počkat, takže... Tyve, tohle, já vůbec nevím. Tyve, to je fakt na hovno. To je fakt na hovno. Jak aspoň věděl, počkat, tak zkusit... Zkusit z něčeho nějak poznat... Tyve, tamhle ten nejvyšší. Nebo takhle. Ty vole, já fakt vůbec nevím. Já fakt vůbec nevím. Počkat, můžu změnit? Počkat, to ne. Tak, takhle. Takže tohle, tyhle, to vypadá úplně stejně, vole. To prdele. Počkat, to bude možná... Možná tady, to znamená... Jo. To bude ono. Takhle. Tady to je vyšší. Ale ne než tohle. Jo, takže zkusíme podle těch prvních schodů. To znamená, že dáme... Počkat, ne. Tady to bylo. Ne. Opět v tahu. Tady. Ne, taky není ono. Tohle to je ono. U toho medvěda. Tak. První. Tohle určitě ne. Takže buď tohle, anebo ten aktivovaný, nebo tenhle. Jop. Ty vole, počkat, takže takhle. A nebo tady. Tak to bude asi ten... Ty vole, vůbec nevím. To nějak tam nevychází, ale myslím si, že tenhle by mohl být vyšší. No. Tenhle bude asi nižší. Jo, tenhle. Teď tamhle. A nebo tam. Ty vole, já tohle to zjistím do prdele. Ho. OK. To bude asi tady. Já si myslím, že tady. Ale počkat, takže takhle. Co je teda vyšší? Tak. Takhle. Do prdele. Od nejvyššího, no. Ale jestli jsem tohle udělal dobře, ty vole. Tak, zkusíme teda. Takhle. A teď nevím, tenhle, že jsem dával. Takhle. A takhle. Tady seš. Ty vole do píči! Tak nevím, zkusíme to úplně jinak, vole, já už nevím, ty vole, já už fakt nevím, takže takhle.
Ne, to bude tady ten. Takhle. A takhle. Jo, jdi do prdele, preté, ne. Ty vole, já to prostě nedám. Ještě tady ten mamrt mě zabije, ty vole. Tak, kde pak seš, kámo? Tak, počkat, zkusíme to. Zkusíme to. Takhle. Moment. No to možná nebude záležet na výšce, což je problém. Počkat, co když... Počkat, moment. Takže, vezmeme to tady od toho medvěda, jo? Já vůbec nevím. To byl tenhle ten. Tak. Pak možná tenhle ještě. Ty vole do píči, to vůbec, já nevím, já na to mrdám, já tohle dělat nebudu. Tenhle ten posraný úkol dělat nebudu, vole, protože fakt nevím. Ne, prostě na to seru, Já to prostě v tom neslyším. Dobrý, takže moment. Poslední pokus, jo? Tady nějaký. Moment. Ty vole, to mám asi píči tady, takže takhle. Ne. Tady ty. Čeká, takže. Jo. Jo, píči. Tenhle nejvyšší. Ne, já už to mrdám, ne, prostě tohle dělat nebudu, na to seru, vole. Tak, jdem se podívat tady na tohleto, protože tohle fakt jako nedám, Jasný, tak jdem zabít nějakého kastora, nebo co. Protože jako, nevím, tam není prostě vejška, tam je to na sluch, ty pičo, a jsme se asi úplně posrali, ne vole. Já a zpívat, ha, ty vole. No, tak to ani kurva hovno. V každém případě se skoč tady někde, jo, tamhle můžu vlastně se skočit. Dobrý, takže v každém případě tohleto já možná budu dávat mimo záznam, abych ten, no naštěstí. Hej, počkej, kámo. Tyhle tamhle jdou další tři, ty vole. Tak, počkat, a proč já nemám zase ten... Proč já nemám ten řetězový blesk, ty vole? Z nějakého důvodu. Hej, srabe! Kam utíkáš, ty srabe? Dobrý, tak. OK. Hrubé kladivo. Dobrý, zatím teda máme... Zatím potřebujeme najít spoustu věcí.
Ale to nevadí, jak jsem řekl nějakým... Počkat, tamhle to... Bych mohl teda, když už jsem teda takhle blízko, tak si pokecáme ještě tady. Hej! Kámo! Jo, tady! Hej! Co se tady děje? Draw your weapon! No, no! Please help, stranger! Madness from the river tainted the grain. Eating grain breeds sickness in the mind. We need help. The river, something in the water, grows into the grain. Oh, the grain's meant to be shipped to Melsenshear, but can't spread madness. Crenault, go to Crenault. Strange man, Jenica, traveled there. Must have done something. Poison river with madness. Aiton, no help. If grain reaches troops, end up like Denry, caged, murderous. Jenica, tainted water, Crenault. We ate the grain and we went mad. The grain, water from the river tainted. Need to find cure before grain reaches troops. Strange man, Jenica, went up river. Must have tainted the river in... Crenault feeds the river. Go there. He must heal. Gah! By the gods, these visions! Tak to ne. Nějaký Jennifer nebude tady od... Prdele. Nějaký Jennifer nebude otravovat žádnou vodu. Tak, kde pak seš, ty šmejde? Čekat, já musím... To nebude ono. Ale v každém případě... Ty vole, kudy já se tam... Počkat. Aktivované kameny. Použil jsem ale jejich aktivaci přivolený skoro. Musel jsem je aspoň si použít ve špatném pořadí. Ty vole, počkat. Dáli se nel věřit. Mohu přivolat erraty pomocí melodie zahrané na jednotlivé kameny. Ale zahraju všech pět tónů ve správném pořadí. Jo, super, děkuju. Najdi Crenault. Tohle jdu úplně někam na druhou stranu, takže si necháme zatím tenhle ten úkol. Tohle a pojedeme tady dolů. Uvidíme, kam se dostanu nebo nedostanu. Kašlu na to. Nalákáme si zase, hele, medvědi, jasný, bojujte s medvědama, bojuj s těma kruci. Proč bojuješ po mně, ty vole? A kruci, teda proč bojuješ? Proč jdeš po mně, ty vole? Vraťte se! Kam já jsem to zase zašel, ty vole, nějakou, do jaký cesty? Proč to otáčím takhle blbě? Jsem idiot. No nic! Ale ten medvídek, ty vole, si prostě nedá pokoj. Moment. Co pak je? Aha, dobrý. No, tak to jsem posral. Vypadni. Jeden, druhý a oba dva. Dobrý, tak ne, druhý, jeden, druhý a prf. Hej, ty jsi nějaká divná, ty vole. Ne divná, divnej. Tak, beru všechno. Dobrý, tady ty mi nechali. Dobrý, tyve, za chvilku to bude tak, že já zase nebudu mít místo, tyve, v inventáři, jo, prdele, vole. To jsem úplně neudělal dobře. Tak, ale to nevadí, zkusím. Co pak máme tady? Co pak je tohleto? Pokladnice válce zasvěcený. No, zatím tam líst nebudem. Máme tady otrávenou vodu a nějakýho zabít. Koho máme zabít? No, koho, toho, koho najdeme. Tak. Co se týče medvědů, nechal... Počkat, ale já jsem šel úplně někam do prd. Ty vole, proč jdu úplně někam jinam?
tu úplně někam do hejzlu. To není úplně dobrý. Nebo jako možná je to dobrý, ale... Ale ztratil jsem směr? To se občas v životě stává. Ztratíte směr, nevíte kam jít. Tak prostě jděte dál. Není, nikdy se nesmíte zastavit nebo se vrátit. I když vrátit se někdy je užitečný, ale... Ty pičo! Já jsem se lekl tyhle ty starý vůbec. Jop. Jop. Tak, dobrý, super, paráda, paráda. A jdem. Jeden, druhej a pizzos. Tak, super, seš v pohodě. Tyhle, tady ten... Tohle vypadá blbě. No ne, ne, že by to vypadalo blbě, to je nějaký viking určitě. I když, ty vole, počkat, počkat. Vikingská... Ej, počkej! Tak, paráda, pokecáme. A tady to zase nevezmu, že jo? Dobrý, vezmu? Hm, nevadí. Tak, tady si pokecáme, tyhle, to zase bude... Tyhle, tohle to bude zase úplně zbytečná epizoda, i když něco jsme splnili. Hej, holčičko, krásko, slečno. Aha. Another soul who traverses these forsaken crags. I presume that, unlike me, you are here by choice. Ah, allow me to introduce myself. I am Naim Kent, of the Rathir Kents, an Oathblade of the honored and venerable Warsworn Order. I have been tasked with eradicating the beasts that lurk within Talarain, all of them, by myself. A feat that may only take a few decades. I shall be honest with you, I am not one for field work, and my wealth is substantial. If you feel up to the task, I will pay you to kill these beasts for me. Okay. Excellent. Finish things quickly, and we shall be up to our elbows in tankards before winter feast. Among these ruins are several kobolds making a nuisance of themselves, and it is best to remove them. Rotclaw is a warrior, Blackshriek is among the deadly Nightblade, and King Fang, he is the closest thing the kobolds have to a leader. Mm-hmm. For the fortune I shall pay you, if not for the glory you shall earn. Fear not, you shall find them lurking somewhere around these ruins. Díky. Well, perhaps we shall speak later. Jo, jo, pokecáme jindy. Tak, počkat, já se kouknu. Kouknu tady, tak a pak si dáme, OK, takže šup, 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 no uvidíme, jak to půjde, tohle to zatím necháme, tyve, kam se zase dostanu, nebo spíš nedostanu do prdele, tyve, já se z toho fakt poseru, ty vole, takže to, co jsem chtěl, nějaká truhlička, dobrý, ale... Jo, dobrý, tady to vypadá na přechod. Na přechod řeky, což znamená most. A vypadá to... Vypadá to, že jsem blízko. Že jsem blízko nalezení... Koho mám? Jo, toho zabití Karno... Karno... Něco, něco. No, zabijem teda něco. Co to je? Co to je? Berem všechno, jasný. Hej ty, šmejde. Kde seš? Nebo co seš zač? Kámo? A kruci, hej. Hej vole, kreténi. Dobrý. Oh, fuck me. Dobrý, v klidu. No tak, pěkně. Dobrý. Ty vole, počkej. To jako celý. Oh, let's co? Let's dance, si měl říct, kámo. OK. A dobrý, bereme všechno, tak. Tohle taky bereme. Ty vole, ale počkat, co se teďko stalo? Vyber si svou odměnu. Aha. Počkat, tady seru na to, na odměnu. Pro odměnu půjdu potom
Tak, úkoly. Přesné účty, super. Tak, jdem na přesné účty. Tady teda asi nic nemáte. Už mě tady nic nenechali smradit. No, to nevadí, ale prostě je... Tenhle úkol nebo další úkol je v polovině, dejme tomu víc než v polovině, protože teď stačí jenom doběhnout si pro odměnu. A kruci. Ty vole, jděte do hejzlu, ty vole, já proti vám nic nemám, smrdi! Ne. Dobrý, hele, holka, mohli jsme si udělat pěkný večer, já bych ulovil něco k jídlu, ty bys to uvařila, nebo bych to uvařil já samozřejmě, že jo, protože musíme si nějak rozdělit úkoly a mohli jsme si pěkně popovídat. Ale ne. Jo. Život je sketa. No nic, máme tady teda... OK, takže další věc. Kašlu na to, protože tam půjdu stejně tak jako tak, takže se nebudu vracet tam zpátky, když prostě jenom vyber si odměnu, vrať se k sihře, jasný. Tak, zkusíme zabít koboldy. Pak samozřejmě vody šílenství, protože tohle je hodně takový zajímavý příběh, případ. Akorát, že nevím, kudy se dostanu. Tamhle. Já se tam ale nedostanu. Ha! Dostanu! Geronimo! Huh. Ty vole! Hej, počkat, kde seš, kámo? Kde seš, kámo? Dobrý. Tak. Co ty seš zač? Hej, počkat! Do prdele. Hej, černoskřeku, vole! Počkat, co takhle, kámo? Ou, počkat, dám tě do vody, kámo. A to fakt bude elektrický výboj, vole. Dobrý, tak pojď, kámo. Dobrý, černoskřek, bude mrtvej za chvilku. OK, tak jsi mě trošku překvapil, kámo. Trošku jsi mě překvapil. Nikdo na mě nebude házet žádný výbušniny. A nikdo do mě nebude sekat nějakou pomrdanou, skurvenou šamlí, vole, nebo co to máš, ty parchante. Tak. Dobrý. Možná by... Truhlička. Berem všechno, jasný. Tak, uvidíme. Jak říkám, já tohle budu muset někde prodat, tyhle, takže to asi prodám tomu... Tyhle, to zase půjdu takhle. Co je tady to? Nevím. To je jedno, prostě tady proběhneme co nejblíž. Takže budu to muset prodat nejspíš tomu bylinkáři, protože nemám jinou možnost a hledat tady nějaký... Počkat, co vzít amulet? Tento hrob obsahuje amulet s tímto napisem. Kdo si nárokuje prvorozenství Asterů, ten se musí podělit. Tam, kde jeden amulet nenabízí nic, tak pár poskytuje klíč k mým pokladům. Hrob Herika Astera. Počkat. Tyhle, teď jako je tady obrovský dilema. Tam, kde jeden amulet nenabízí nic. Prvorozenectví Asterů. Dědictví Asterů. Hoho. Super. Hledání dědictví. Počkat. Tak to se podíváme. Předměty. Já jsem tady měl někde... Účet. Účet. Jedno. Obchodní seznám. Herikův amulet. Počkat. Knihy svitky. Tak, tady máme někde? Tady. Hledání dědictví Asterů. Toto prvorozenské právo sdílet, moji synové, jen tehdy, když použijete amulet společně, tehdy spojíte i naši rodinu. Pak budete moci sestavit klíč a získáte, co si zasloužíte. Mi konečně dává smysl. Obě části amuletu dvojčat musí být spojeny na hrobu jejich otce.
Najít tento amulet znamenalo spoustu problémů a konečně mi jasné, že obě části byly kdysi ráno pohřbeny společně s dvojčaty Asterovými. Jediná možnost je získat dědictví je najít hroby Bodana a Herika Asterových a získat část jejich sourozeneckého amuletu. Super! Tak, inventář. Když už jsem tady, tak se podíváme, co jsme zase dostali. Nějaký kladivo. 79. 63, tyhle čakmary. Počkat, proč já tam mám... Moment, sekundární, já tady mám čakmary 62. 16, fyzický, poškození ohněm. Poškození zapálení po dobu 6. A 4 šance. Berem tyhle. Jasný, tyhle jsou lepší. Tak, spotřební, počkat, zbroj. Tyhle, tady je takových ptákovin, ty vole, úplně zbytečně, ty vole, počkat, máme. Berem tyhle. 51, ty vole, to je zase, ty vole, do prčic. Nevadí, ty vole, budu muset fakt do té obratnosti asi trošku zainvestovat, ty vole, protože jinak jsem v pytli ztracenej navždy. Tak, najdi zbývající. Dobrý, tak to bych to novida. Takže já jsem, vím, že je ošklivý a ne úplně čestný brát amulet z náhrobního kamene, ale je potřeba spojit, co bylo rozděleno. Takže tam nebylo to bráno s tím úmyslem, naopak to bylo bráno. Tyva, já jsem to fakt asi v pytli. Počkat, nezničitelná. 9, tyva, z 24, tyva, asi budu potřebovat. Helma zacílení. Ne zacílení, zacelení. Jasný, třeba takhle, já to fakt budu muset, ty vole. Já to budu muset prodat. Ale jako je mi blbý, ty vole, prodávat. Je mi blbý prodávat zbraně a zbroje tomu. Na týmu bylinkáři. Proto jsem... Fix práce! Do prdele. Klidu. Jdi do prdele, ty kreténe! Ty vole, já jsem... Tyhle, to si děláš, prdel. To si děláš, počkat. Máme tady... Zvýšená regenerace zdraví. Tak, paráda. Ty kreténe! Tak, jdi do hezlu, super. No tak, ty vole, to je tady ten pičus. OK. Jop. Dobrý, v klidu, kámo, v klidu. Ty vole, to je zmrt. Jdi do prdele, já tam někde mám, ty vole, ten úkoly. Ale úkoly, vole, inventář. Spotřební. Tak, pojďme smrdit. Ty vole, hej, to jsou jaký zmrdi. A co ležíš zatím, co ležíš? Můžeš ještě dostat elektrický šok, ty parchante. Ani do hezlu, tak, paráda. A teď pojď ty, kámo. Trošku tě schladím elektrickým šokem. Parchante. Tak, pojď, abys věděl, že nejsem takovej. Ty kreténe, ale víš to? A ser si blbečku. To je idiot! To je takovej idiot. Tak. OK. Tak, máme teda dalšího. Dobrý, to se bude hodit. Samozřejmě, že se to bude hodit. Počkat, jak jsem na tom teď konc. Ty vete zas úplně někde tudy do... Prdele, takže já jdu na druhou stranu. Počkat. Moment, kouknem se, jak se mi odhalí tady mapa, i když ta se mi asi neodhalí, protože to bude, si myslím, že bude... Co? Dobrý, to si myslím, že bude nějaká další cesta tam. Jo, další oblast. Takže se vrátíme zpátky, zkusíme teda ještě během těch zbývajících 5 minut najít, nebo zabít toho posledního kobola. A v příští... Do prdele, ty vole. Dobrý. No, nějakou regeneraci asi mám, takže jsem to nemusel asi vyplácat. Kurva, já jsem idiot. No, nevadí. Takže,
Zkusíme teda projít, nebo najít ještě ten poslední, nebo zabít ještě ty poslední koboly, protože... A, kurva. Hej, frére! Čumíš, co? Jedna, druhá, třetí. A znova jedna, a druhá, a druhá je... Do prd, to je kokot. OK. OK. Pěkně. Pěkně. Dobře. Dobře. Kurva drády jsem, ty vole, já se posaru. Tak, v klidu. Jdi do prdele, jdi do prdele. Ty ve takovým kladivem nemůžeš nic, ty vole. Nemůžeš mít žádnou... Prdele, do prdele. Počkej, kámo. Dobrý. Zvládl jsem to. Ale stejně přece jenom se napiju radši, ty vole, protože... Protože... Ty vole, to není úplně dobrý, takhle. Bej, takže úkoly. Inventář, spotřební, berem. Tak, zbroj. A vyhodíme. Zbraň. Nevím, co jsem tady vzal. Nějaký žezlo, na nic. Žezlo, na nic. Dobrý, takže všechno na nic. Tak. Dobrý, takže ještě tady, jak jsem řekl... A jedno. Zkusíme dobít, pobít tyhle ty... Kurva drát, vole. Hej, já jdu za vaším, za nějakým vaším lídrem, ty vole, peténi. A vy mi prostě nenecháte, ty vole, ho zabít, ty vole. Víte, ten je určitě, vole, šéf na hovno. Prostě nechávám vás, vole, pracovat pořád v předčasech, vole. OK. Do prdele, ty si hovado. Jdi s těma oštěpama do prdele, vole. No tak. Ty vole, to není možný. Hej, víte co, kreténi. Tak, smrade. Dobrý. Tak, a máš to, blbečku. Dobrý. Nechali jste mi tady velký hovno, děkuju za to. Tak, a já si zkusím. Jo, OK. Tak, ty tady budu fakt mluvit s každým, ty vole, teď konc. No, nevadí. Hej! Stranger, please. I'm being hunted by Fair Gorter. The bones of all my forebears mean to kill me. Co? They are the bones of all my fallen family. I am of an ancient line, and the curse it bears is almost as old. When a Skaith dies, the magic of the curse raises his bones and forces them to hunt its descendants. Nothing of its life remains. Just a hunger for Skaith blood. They will not stop until the line is dead. And I fear I am the last. But this curse need not end with my death. If you are willing to help me. Yes, sir. I must exile myself from my family. In ancient Alfar tradition, members of the family or clan could be banished forever with the proper ceremony. This stronghold was my family's seat. It contains a solemn bell, the Codex Skaith, and my birth candle. All components for the ritual of banishment I must complete. We should begin. Meet me in Dove Vale, and we shall get underway. Okay. The solemn bell is not far from the entrance of Dove Vale. If my research is correct, it should be near the old assembly hall. It has been centuries since it was rung last. It is no ordinary bell, and can only be rung using Skaith magic. Let us disturb its slumber. Okay. I need you to escort me to the solemn bell in order to stop the bones of my ancestors from hunting me. Stay quiet. Okay. Ach, počkat, kámo. Ach, počkat. Děláme to teda jednoduše. Jo, protože... Oh. Hej, kámo, jeden! Dobrý, tak, tady stačí teda dát dvě rány, nebo jednu, druhou a prů! A kostra se nerozpadne. Teď už jo. Dobrý, jsi v pohodě? Dělej, makej!
Já jsem soustředěný pořád, vole, kámo. Ty zamaky. Ty vole, dělej, ale kurva. Hej, co? OK, tak. Neskončí to teda zabitím posledních kodolonů, nebo jak se jmenují ty smradi. V klidu, kámo. V klidu, jo? I need you to escort me to the solemn bell in order to stop the bones of my ancestors from hunting me. No ty jo, ale tak makej, ty vole. Starý, stoupneš, postavíš, vole, a čekáš, ty vole. Hej, kámo, nesmíš běžet tak rychle, já nestíhám. Pojď, kámo. Tak. That is it. The solemn bell. The ritual says I must speak the magic words to make it ring several times and announce my intent on leading the Skaith family. Ochráním tě. The words are few, but I cannot be interrupted. Keep them off me while I begin the ritual. Let us be quick. Okay. Dobrý, dobrý, a dobrý. Pitlo. Do pytle. Hej, fréři, kreténi. Dobrý. Dobrý, pohodě, pohodě. Hej, kámo. V klidu, kámo, jo? V klidu, kámo. Jsi v pohodě? It is done. If the bones of my ancestors did not know we were here, they do now. Now to the library, where I can find the Codex Skaith. Stay quiet. OK. Tak jo? Já myslel, že ty vole mám... Hold here. Something behind this door. Do you not sense it? Oh, it is as I feared. The Scrivener is here after all. I cannot go in that room. Not while he is there. In life, he bound the names of my ancestors to the Codex Skaith, and thus was the keeper of the names of our line. He fought the family's curse, tried to safeguard our names, but his battle was lost, and he became the worst of them. The Scrivener is powerful. I do not wish to face it, even if it is only bones and magic. Please, kill him quickly. Let us be quick. Aha, děkuju. Ha, uvidíme. Možná jsem zničil nějakou prastarou vázičku. Doufám, že ti to nesere. Doufám, že ti to nebude vadit. Ha, ale naštěstí. Je v rohu. Dobrý, OK. Tak, zkusíme. Počkat! OK, no možná jsem si neměl dávat tu regeneraci. Tak, co umíš, kámo? Co umíš, kámo? Dupr! Ale, kašlu na to. Jo, on ještě ž... Hmm. OK, stačí, jo? Stačí. Beru, tak, najdi kodex, ten mám. Now that the Scrivener is dead, it is safe for me here. However, I was expecting this place to be in better condition. Well, I suppose this is what happens to a library after a few centuries of neglect. Ah, but here is the codex. Keep them off my back while I find my name. Stay quiet. Cože? Jo, aha. Tak, další. Nevylejzej, ty vole. Dobrý. Oh, ho, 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 ho. Ty vole, tohle je těžký, tohle je těžký. A tady máš. Ty vole, ten už je trošku silnější. No, možná jsem zničil další vázičku, doufám, že ti to, kámo, nevadí. Doufám, že nebylo moc starodávná, například z dynastie Ming. It is done. I have added my name to the Codex Skaith. Yes, of course. The candle is in the room just ahead. No, pytle, tyhle, to ještě bude trvat dlouho, kurva. Moment, vydrž, kámo. Vydrž, kámo.
to potřebuju. Počkat, tady něco? Počkat, co bych mohl? Nechci. No, nevadí. Tak, jdeme, jdeme, kámo. Dělej. Ty kráso. No, možná jsem to měl... no, na to se podíváme. I must find my candle amongst these. It will not be long now. Let us be quick. Okay. It is no longer here. My birth candle has been taken from its holder. It has been taken, so I cannot complete the ritual. If I cannot extinguish the candle's flame, then I will only have a short time before the monsters reach me. The first must have taken it. He is the progenitor, not like the others, for he has never truly died. Yes, the hunger consumes his soul, but his body still lives. His tomb should not be far. Please, warrior, I must be free of this all. Help me reclaim that candle. Not far from the candle room, there is the family sepulcher. That is the resting place of the first. Stay quiet. Počkej, kámo. Do prdele. Já jsem myslel, že tady zůstaneš. A že tam půjdu já do té hrobky. Co jsem měl slyšet? Hej, kámo, dej mi svíčku. Nebo ne svíčku, svíci. You must be a fool to follow Faetir around under false pretenses of some family curse. There is a curse only on Faetir's ancestors, not Faetir himself. Nor is he being hunted by us. This ritual of his is not to free us from the curse. It is to take control of his ancestors and raise them as his personal army. If you do not believe me, you can go ask Faetir yourself. But if you give him to me, I will be able to release my family from this curse. Děláte si srandu. Děláte si srandu. If you must. OK, takže první věc. Já to tady uložím. Protože, jak se říká, nikdy nečiň rozhodnutí s prázdným žaludkem. Nikdy nečiň rozhodnutí hladovej, teda ospalej, unavenej a po hodině hraní. Takže, kouknem se teda až v příští epizodě na tohleto rozhodnutí, protože už když jsem řekl, nebo už když tady ten, jak se jmenuje, první skate začal mluvit o tom, že to není prokletí, že je to o tom druhým, tak jsem si řekl, jo, čeká mě rozhodnutí. Buď ho vydám tomu a zruším to prokletí, anebo tomu a udělá si z nich svoji soukromou armádu. No, na to se podíváme příště. Doufám, že to není moc zmrcký takhle ukončit epizodu, ale je potřeba nepřehánět tu dílku videí, takže díky moc, že jste se podívali, doufám, že jste si video užili, epizodu užili a budu moc rád za palec nahoru, odběr, komentář, like, sdílení, support, jakýkoliv formě, díky moc za to, vážím si to a jsem za to moc rád. Takže díky, mějte se a u příští epizody, servus.